Vážení přátelé, dnes se budeme zabývat tak trošku dopravou. Jsme na místě, které je hodně frekventované. U mikrofonu máme jednak starostu města Františka Padělka, místostarostu Jiřího Řezníčka a radního Pavla Eliase. Pánové, doprava a dopravní zatížení v Roudnici nad Labem je velké nebo malé? Jak to vnímáte vy? Samozřejmě, doprava zužuje město Roudnice nad Labem desítky let. A to nejenom na příjezdových komunikacích, ale i průjezdem středem města přes naše náměstí a konečně i přes most, který taky dneska je otázkou jednání, co s ním dál. Takže doprava je fenomén, který opravdu sužuje naše město, naše občany a je potřeba ho řešit. Řešíme to samozřejmě tím, že se staví a stále stavět bude obchvat, ale bude to stačit? Ten stávající obchvat, který se v současné době buduje, Roudnici rozhodně uleví, ale stačit to také nebude, protože všichni ty, kteří jedou přes most, Roudnicí budou projíždět. Proto by pomohl ještě ta čtvrtá část obchvatu Roudnice nad Labem, kdyby se měl postavit nový most a všechno vlastně vyústěvat za Vědomicemi. To by potom Roudnici opravdu pomohlo. Stavba obchvatu je investiční akcí kraje. Má vůbec město, nebo mělo v minulosti město nějakou šanci, jak tu stavbu popohnat? Samozřejmě, že má, protože město z hlediska místní znalosti jednotlivých obyvatel, kteří jsou na tom závisí, jako například museli jsme jednat s majiteli pozemků, s kterými byly velké problémy, které se nedařilo kraji vykoupit. Takže se dá z hlediska místní znalosti o to vstoupit, to se nám podařilo. A podařilo se vlastně odblokovat 40 let na tom, aby jsme dokázali další část postavit, protože ty dva úseky byly hotové a 40 let se čekalo na třetí úsek. To se z hlediska dvou majitelů, paní Fučíkovi a pana Čurdy, podařilo. Ty pozemky jsem vykoupil, prodali se kraji a mohlo se stavět. To byla ta poslední věc, která bránila v tom začátku té stavby. Další důležitou věcí nebo věcí, která nás roudničáky trápí, je neutěšený stav těch mostků na bývalém obchvatu nebo na obchvatu od bývalé Mastny. Co s nimi? Může město nějakým způsobem pomoci? Samozřejmě je to další problém, který souvisí s těmi problémy s dopravou. Tyto mostky právě byly i na popud města. Byla ta projektová příprava, si myslím, urychlená, bylo to řízení provedeno a v současné době tedy projektová příprava je připravena a máme informace z kraje, že oprava těchto mostků bude zahájena ještě letos. 1. července byl po dlouhé době otevřen Štětský most, který vlastně rok zatěžoval Roudnici. Ta stavba stála něco přes 200 milionů korun. Je to také investice krajská, tedy z Ústí nad Labem. Ale co ten Roudnický most, pánové? Kdy ten přijde na řadu? Tak Roudnický most samozřejmě je téma, o kterém hovoříme poslední 3 roky velice intenzivně. My jsme byli iniciátory toho, že krajský úřad začal s námi jednat o možných úpravách připraveného projektu, protože naše hlavní hledisko, co se týká rekonstrukce našeho Roudnického mostu, byla bezpečnost. Všichni víme, že na druhé straně břehu, na druhém břehu řeky máme sportoviště, kam denně chodí stovky dětí, dospělých osob, starců a víme, že samotný přechod přes ten most je velice nebezpečný, protože ta mostovka je velice úzká, v případě, že tam jede nákladní automobil, tak chodec není vůbec skrytý a může se stát velký problém. Proto jsme iniciovali jednání s krajem, bylo to celkem jednání velice intenzivní, které pořád pokládám za nedokončené, byť dneska už v nějaké podobě projekt je připraven, ale vzhledem k tomu, že realizace mostu, která měla být bezprostředně po ukončení Štětského mostu, se odkládá až na rok 2022, jak máme zprávu, tak máme ještě dostatek prostoru zahájit jednání. Slibuji si to jednání s novým vedením kraje, protože víme, že nás čekají krajské volby, že může dojít podstatným změnám a věřím tomu, že najdeme porozumění právě s novým vedením kraje, abychom mohli ještě do tohoto projektu vstoupit, protože z hlediska projektové přípravy není pro nás ten most dostatečně bezpečný. Máte nějaký graf nebo nějakou povědomost o tom, o kolik méně aut jezdí nyní, když je otevřen znovu Štětský most v Roudnici nad Labem, potom Roudnické mostu? Tak podle posledních informací, kdy tedy 30. června byl Štětský most otevřen, tak druhý den hnedka projelo po Roudnickém mostu o 1000 automobilů méně a druhý den o 2, takže opravdu otevření Štětského mostu opět Roudnici částečně pomohlo. Před malou chvilkou jsme se bavili o tom, že někteří občané trošku nechápou nebo nerozumí tomu, proč přes Roudnický most jezdí těžká nákladní auta. Můžeme, jak se říká, stopnout?
Je to samozřejmě nepochopení nebo neznalost bohužel legislativy, která dneska existuje. Je to průtahová komunikace městem. Tudíž je to vlastně jediná komunikace, kudy se dostane automobil, ať už je to osobní nebo nákladní, v podstatě z jedné strany Rounice od Prahy směrem na Českou Lípu. Takže není v silách samosprávy, by sama se rozhodla, že omezí provoz kamionů, že zastaví provoz kamionů. Toto všechno podléhá schválení orgánů k tomu určeným naší legislativou, především Policii České republiky, a ta nepřipustí, aby jsme zastavili provoz kamionu. Samozřejmě provoz kamionu můžeme zastavit v případě, že k tomu jsou vážné důvody. A tím, že most vede přes, nebo cesta vede přes náměstí, to není ten důvod pro Policii České republiky, aby nám povolila zastavit kamionovou dopravu. Proto bohužel budeme muset kamionovou dopravu strpět ještě, a proto taky je naše snaha zahájit s krajem jednání o poslední etapě obchvatu, jak už zde vzpomenul kolega Řezníček, která by vedla mimo město, která by vlastně vedla západním okrajem města přes řeku Labe s Novým Mostem. To je konečné řešení pro nás a myslím pro naše občany, a teprve tehdy bude vyřešen problém s nadměrnou dopravou přes střed města. Může město nějak tomu pomoci? Tak samozřejmě teď je hrozně důležité, aby se zářijových voleb vyjde nové krajské zastupitelstvo. Na posledním krajském zastupitelstvu došlo ke změně územního plánu a tam došlo ke schválení té poslední části toho obchvatu. A teď je potřeba okamžitě, aby město začalo tlačit na krajské zastupitele, aby se dostalo okamžitě k práci k projektovému řešení této části, o které mluvil pan starosta. A to bude základ pro to, protože to zase budou nároky, abychom co nejrychleji dokázali mít projektovou dokumentaci a začít stavět, protože peníze, věřím, že na to prostě z kraje se budou, hlediska nějaké té infrastruktury a těch peněz, které se na to seženou, určitě. Pánové, závěrečná otázka. Doprava jako taková, ať už parkování, či různé ulice, objížďky. Roudnice nad Labem vychází z průzkumu jako opravdu největší problém pro roudničáky. Staví město něco nového, připravuje něco nového, chystá něco nového? Je to komplex záměrů, protože Roudnice byla postavena historicky v době, kdy byla postavena. Šířka silnic, chodníků, ulic je taková, jaká je. Bohužel dnešní legislativa s tím nepočítá. Dnešní legislativa nám určuje, jak mají být široké pruhy při dvojsměrném provozu, při jednosměrném provozu, a to nejsme schopni v žádném případě zabezpečit. Proto taky tady není nějaký jednoduchý návod, jak vyřešit cyklodopravu, jak vyřešit autodopravu ve městě, jak řešit parkování. Snažíme se řešit samozřejmě případ od případu. Jsme si vědomi toho, že to není ideální a nikdy to nebude ideální. Ale řešíme v poslední době z našeho zastupitelstva, našim občanem mohli slyšet, že jsme se zabili otázkou dopravy a parkování na Rvačově. A takových míst máme spousty, takže není jednoduché řešení. Snažíme se to řešit, ale dopředu říkám, nebude to vyhovovat všem, určitě ne, nelze, protože tak je postavená Roudnice, dneska automobily průmysl vyrábí auta, lidé kupují, automobil jezdí, no a nejde to zkrátka. Musíme hledat částečné řešení a věřím tomu, že budeme částečně takto uspokojovat i ty potřeby těch našich občanů. Myslím, že nastalo zde dokonale. Problém s parkováním samozřejmě nevyhovují se všem, nicméně jsou dílčí kroky, které k tomu vedou, a jakékoliv možnosti k tomu se využívají v rámci činnosti toho města. Pane, já vám děkuji a doufám, že město Roudnice nad Labem bude dále vzkvétat. To budeme. Děkujeme. Děkujem. Máme se snažit.